Teraz vyhrál? No. Jdeme, jdeme. Pojďte od začátku při vyslav. Jedem, jedem, jedem. Chceme hrát. Víro. Jdem. Thank you.
Výborný balón. Botí balón! Dobře, ale. Dobře. Ostatní, stěli. Tady je stále útího. Dobře. Změněná se. Zahrám, jde, zahrám. Nevadí, nevadí. Nevadí, přineste to. Dobře, ale dobře, to je ono. Otevní. Zára, jíče, Háďa. Tam. Tam. Pojď tam vepředu, přítelé. Dobře, pazdy. Pleky hnedka, Stanley, pojď sem pohnou. Pavli. Dobře. To je ono. Honzí, Honzí.
Podrž si ten balón. Pojď,
Pojď po stihle! Pozor na to! Můžu takhle propadnout! Chtěli buďme zbrklí, jsi tam jeden na jednoho, neboj se! Zůstaň tady, Vítěho! Kde je koupá, tak si kutne. Doleva, Michale, doleva, tu se dávají. Pojď, Stanley, pojď. Stanley. Dobře, Stanley, pro sebe a pojď. Pojď. Postoj, tak zastav a podívej se! Postoj, řekni to a podívej se! Dáme gola! Běží ho tam! Pojď ještě! Mám! Dobře, zase to točíme! Pojď, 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 Poj
Simono, dobře, pojďte. Kluci, pojďme, žlutá! Vítěz, zůstaň tady, Vítěz, hraje se, dívej! Ty vás! Taďo, Taďo! Co jsi chtěl přijít, Taďo? Pojď, pojďte ven, Beri, pojďte! Pojďte blíž, pojď! Dívej! No! Pojď pohyb! Pojď se, pane, dobře, ale nevadí, nevadí, dobře! Tam je pojďte dorazit, vole, to mi je v kruhu. Míra střed, kapitán. Tady. Daniela. Tam je. Nevadí, nevadí, pojď dál, Luky musí. Ruka, jednoduše. Pojďme se! Jirko, pojď na střed. Gola!
Ještě jednou!
Pojď pomalu. To nemá cenu. No dobrý, no co, no. Co ty uděláš? Tam 2-0 takovýhle, co
Kluci, sám. Veze. Dobře, Mira. První. Kucel. Dobře.
na zem, Fildo. Nevadí, nevadí, pořád, pořád jdem dál, pořád hrajem. Super. Otážel! Záda, Fildo. Záda. Záruky. Záda, Fildo. Záda, Fildo. Tlač to ven! Dobře barvy, dobře. To hoďte na hlavu jednou. Pojď si pojď. Go!
Jseš paskřivec, teda! To byl jasný faul, ne? Kurva, vedou 2-0, ale proč si platíte? Zabili se! Pojď, pojď! Pospíra, sám to udělej!
Výborně. Ani Potára. A teď. A teď. Láďa. Pojď Láďu. A pojď ty. Podívej se. Ještě ale to nemůžeme ty míče ztrácet v tom středu. Dobře, Vicky, dobře. Ani neranu. Podívej se, kde stál. Dobře, ale jsi tam byl. Dobře zahraný, pojď rám. Thank you.
Oh!
ano. Pojď to zvednou. Ah,
Ještě soubor, pojď tam. Dobře. Super, super, Láďo. Dobře, Viki, dobře, Viki, dobře. Sám, sám, sám! Dobře, Vazdy. Láďi, pojď si na to, prosím. Vazdy, podívej se. Ten jsi dobrý. Co pospí a Matis? Co? Každý zápas, vole. Pojďme rád, klid, uklidíme si vystava, hrajem, pojď rád svoji hru po zemi, klid. Tohle je pro radost, to je pro... Jsme začíná. Jsi jak pavián. Pavián, vole, tam se štětí. Ne, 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 ne
Pojďte ho zvlát.
pojď na svoje místo! Nevadí, nevadí, otoč! Parmi, parmi! Máš zde klid! Dej ho tam! Dej ho tam! Hoď flagbomb! Číp! Pojďme!
dej ho! Nestraší. Pojď pospěj, pojď, pojď, pojď! Zara, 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 vám to, dej ho! Prste! Prste! Kurva, vole! Tady,
kecel! Pojď, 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 p
Pospěj! Pospěj!
To je dobře, Bosny. Konec. Miro, Miro! Ana. Dobrý, Luky, dobře! Jo! Thank you.